Takže zdraví dámy a pánové, chlapci, děvčata, vítám vás já, Forexin, u mého nového letsplayového dílu na hru Shakes and Fidget. A musím se přiznat, že teďka jsem nelenil a všechny postavy jsem si vlastně pěkně vybavil, mají tygra, mají eliky, takže jsme připraveni a můžeme jít rovnou na to. Takže teďka jsme vlastně na e4.sofgame.cz na 11, Marek 11, který nemá žádný cech, pokud nějaký cech máte, tak určitě mi můžete poslat vlastně žádost, já ji rád přijmu, protože když nejsem v cechu, tak prostě do cechu chci, protože teďka se zase aktivně hraju Shakeo, mám na to čas, jsem rád, že na to mám čas, při vánoční pohodě bude i očekávejte vlastně videa i na mém herním channelu, koupil jsem si nový stolní počítač, takže tam budu natáčet úplně ty nejnovější vlastně hry, které vás budou bavit. Uvidíme ještě, jak to bude po novém roce na hlavním kanále, chci zase natáčet vlastně vlogy, kupuju si kameru, takže se nebojte, zase se do toho začnu dostávat a bude mi to úplně neskutečně moc bavit, už teďka to vím. OK, takže jsme tady na 11, Marek 11, na cechu E4, na serveru e4.sofgame.cz a tady začneme tím, že půjdeme do arény na Vaška, cechu lovící draky za polivku. Takže oni asi loví draky za polivku, každý děláme něco jiného, někteří dělají, že loví třeba houby za polivky, za gulášovou třeba, nebo takhle, kterou jsem vždycky mimochodem na základce neznášel, vždycky gulášová polivka, to byla něco neskutečně hnusná záležitost. Já vím, že na jídlo se neříká, fuj, moje máma by mi za to dala teďka asi facku, ale je to tak. Takže omlouvám se všem kuchařkám na mé základce, protože jsem jim měl rád. OK, takže myslím si, že můžeme jít tady na podzemí. Jdeme teda na to, co to tady je, nový náhleďák. Jinak teďka konečně jsem rád, že Playgames už hyblo s tím tlustým zadkem a začínají dělat něco s updatama. Jsem za to moc rád, doufám, že vás to všechny potěšilo, protože mě to teda neskutečně potěšilo, že už se konečně snaží udělat update, který je pro lidi a který není pro ně a pro jejich kapsy vlastně, aby si je co nejvíce namastili, jak se říká. Takže to jsem velice rád, že už se to konečně dalo do pohybu a něco se s tím děje, protože tohle už se nedalo. Takže ten update bude úplně totálně peckový a moc se na něho těším. OK, takže zkusíme tady vlastně v portálu porazit plně duplexní zombie, vlastně nějaký tulo s nějakým úplně debilem, kterému by nejradši plesko facku za uše, za ušiska, jak tady má takové maličké uši. OK, takže můžeme jít tady na něho. Je to třetí úroveň, jakože třetí podlaží. Myslím, že ho hnedka na první pokus asi nedáme, no to je jasný. Ale sněhovou vločku ve věživičce bychom vlastně mohli dát. Doufám, že ji dáme. Nechávali jsme ji vždycky úplně málo při minulém let's play, takže uvidíme, jak se zadaří teďka, i když to asi vidím, že to bude běhnat dlouhou trať, protože i když by nemuselo, protože to je válečník a já jsem lučešník a jak vy víte, tak lučešníci vlastně mají takovou převahu nad válečníky. Takže teďka je to na kuní. Jestli hodně dobře, hodně pěkně dobře to zahraje a hodně dobře ubere, tak máme šanci sněhovou vločku porazit, přátelé. Takže dáme další, tak to ještě pořád málo. Aha, ale moment. Jo, jsme lukostřelci, já jsem si říkal. Tak, dobře, takže ještě jednou sněhová vločka. Tak teďka se magický Marek se teďka zapříčinil o to, že je velká teďka pravděpodobnost, že bychom sněhovou vločku mohli dát, no tak ne, no. Ta kuniku je nějaká hodně slabá, na ní se musím pořádně zaměřit. No nic, já si myslím, že přece jenom máme šanci tu sněhovou vločku porazit. Jo, vezmu nějaký fukar a mroztopím, jo. Tak mě se ne. No, kolik ji necháváme, já se kuknu, tak si to nějak zprůměrizuju, ale teďka tam je vážně ta šance, doufám, že ji tam vidíte taky. Ale museli by se úplně dařit kritikáry a my bychom se museli úplně neskutečně hodně vyhýbat. Kritik vyhnutí, kritik. Aha, dívejte se, jak mi to poslouchá. Vyhnutí, to nic. Kritik, vyhnutí, kritik. A teďka, ne, vyhnutí. Tak nic, no. Ale jako je tam ta pravděpodobnost, ale musíme hrát fakt na to, že se budeme hodně vyhýbat. A to v dnešní době, časy jsou zlé a málo se vyhýbáme. Takže, ale necháváme jí fakt malo, s tím by se něco dalo dělat. Takže do příštího let's play si musím zapsat, že Marka 11 musím pořádně vyškolit, aby něco dával v té věži. Ještě zkusíme dva poslední pokusy, jak se říká, do dvojice všeho dobrého, to je moje nové pořekadlo, nové moto. Takže dámy a pánové, uvidíme, jestli tu sněhovou vločici porazíme a je tam! Co to teďka bylo? Padla nám panenka, dolina, 300, ty síla, barbarský Berte, máš nové Vanoce, no má je na nový roky, uděluji panenku Hello Doggy pro skutečné muže. Takže doufám, že si toho cením, že asi toho moc cením. Tohle to už můžeme maximálně takhle hodit Shakesovi, jak si s tím třeba vytře prdel a můžeme jít dále, koukneme se, koho tu máme dále, hvězdný tolar.
S ním si ještě trošičku asi pohrajeme, protože to je Magic a Magic a lukostřelci to nejde dohromady. OK, takže dám ti spát, dám ti hospodu, dám ti tady hezky pěkně ušlechtilý mok, vlastně červený quest a můžeme i na další server a jak už jste poznali, tak je to s12.subgame.cz save cechu Jazzman, tohle z toho jsme si úplně neskutečně moc jsme si tuhle z toho postavu úplně vyskylili, tak doufám, že něco aj dneska vyskylíme, i když speciálek už byl. Moc mě mrzí, že má nějak málo zhlédnutí, protože si myslím, že se nám hodně zdařil. Nevím, čím to je, možná, že už vás to šejko moc nebaví, ale mě teďka začalo bavit a to je pro mě prioritní. Jinak, jak jsem říkal, tak prostě bude teďka úplně nová éra videí, ale o tom vše v informačním vlogu. To nebojte se nic, mějte naštěřené a natěšené prdele, protože bude to vážně nářez. Tak, OK, takže myslím si, že můžeme jít tady do podzemí. Máme tady ostaté hlova ve věži a vlastně ve 13. poschodí máme vlastně Hrubiana Hanebného. Hrubiana Hanebného jsme minule nedali, takže určitě ho nedáme ani teďka. Ale ostatý lev, ten tam byl tak. Takže uvidíme, jestli dáme aspoň ostnatého lva. I když moc ostatně nevypadá maximálně, že má tady zařízný nějaký, nevím, co to tam má. Takže tak. Jinak, minule ten soutěž o tohle, co náramek vlastně vyhrál na Trixa, příliš krátká, tuším, že to takhle má na tom YouTube, takže tenhle to vlastně holce moc děkuju, protože ona už mě sleduje úplně od roku nějak 2013 a napsala takovou zprávu, která se mi líbila a navíc já už jsem ji dlouho chtěl nějak ocenit něčím, protože je můj věrný fanoušek, takže teda ona získala ten náramek, ale nebojte se, teďka bude neskutečně moc vlastně těch soutěží o ty náramky. Jak rozjedu novou éru videí, tak doufám, že se dohodnu s Nilgeekem a budou i trika, budou soutěže, nechci, já vím, že někteří prostě na to nemáte nějaké finance nebo nechcete do toho investovat, nebojte se, já jsem prostě takový, že chci, ať všichni jsme spokojení a na Vánoce určitě, jestli bude nějaký speciál, tak tam tu soutěž o ten náramek určitě můžete očekávat, to vám teď slibuju. Tak. Takže doufám, že tady toho ostatého lva porazíme, i když tady to vypadalo už v minulém let's play na hnutě, tak uvidíme. Au! To je ale fakt těsné a je to tam a padla nám katová čepice, Santa čepka pro průzkumníka na 300. Víte, proč je červená? Je totiž krví barevná. Šťastné Vánoce. Takže hnedka ji nasadíme vlastně Kulikundě, doufám, že je ráda, bude to její první vánoční epik, pokud se nemýlím. Takže tady máš a tuhle z toho hnusnou čepici už můžeme vyhodit pryč do hajzlu, shake si, ber si, sežer si a my můžeme se kouknout, kou tady máme dále a máme tady dále malou morskou vílu. Takže malá morská víla, ty se těš na čardáš pořádný. Tak. Takže uvidíme, jestli malomorskou vílu dáme to do 20 houbiček a to máme pěkně hezky zaokrouhlené, tak to mám rád. Takže doufám, že malomorskou vílu porazíme, co? Já myslím, že jo. Co? Ne? Ale jo. Takže ne. No, ale v dalším let's play určitě dáme, dobré. Takže dej si spočunk, běž fajně do hospody, tak dej si tam 3 pivka, pozvi aj mamu a můžeme jít dále. Takže je s2.svgame.cz, určitě jste poznali mojeho legendárního specího a můžeme jít tedy do arény na fieldu 264. úroveň cech 50 cent. Takže jdeme tady do něj, no tak ten ani nemusí hrát, protože ten už je předem už je poražen. Tak a myslím si, že speci by mohl dneska i zaválet v podzemí, nevím jak to vidíte vy, já to vidím dobře. A máme tady osnatého varami a pardon, takže Sejp už nám vlastně pokořil specio mojeho oblíbence a je lepší vlastně než a to je o velké úroveň vlastně. Teďka moment, aby jsme udělali i takové menší FAQ, takže speci má 281. první úroveň, Sejp 273. Vidíte, že o Sejpa se trošičku více starám než o specio, toho jsem trošičku zanedbával, ale nebojte se nic. To bude všecko bude růžový, tak. Dobře, dáme do něho teda ještě pár poslední, třeba 2 houbičky, že se zkusíme kouknout, koho máme vlastně v normálním podzemku. Tam tuším jsem taky v sídle Playgames a tady mám koma komandéra, takže jsem aj o jedno horší než vlastně Sejpa. A tady se na nás skýtá vlastně maličký speciálek, že bych mohl udělat mini speciálek vlastně jak speci školy koma komandéra. Že byste to chtěli, teda doufám, že byste to chtěli, pokud jo, napište mi to do komentářů, budu moc rád. Pokud byste o něco takového měli zájem, já zase tam investuju, hodím tam nějaké ty houbičky a můžeme jít na to. Takže koma komandéra, toho si tady necháme na příště, dáme mu specimu spočung, dneska nám nic moc nepředvedl, aspoň že vyhrál arenu, to je chvályhodné, tak tady máš bednu plnou olova a můžeme jít na další postavu a to je na s2.svgame.sk Gilmag. Sehnal jsem tady nějaký cech do Walking Dead, je to celkem v pohodičce, cech je na pozici 14,
a myslím si, že vlastně tenhle postava má nějakou budoucnost, protože je celkem dobrá. Tak, máme tady dvě eliky, zkusíme se ještě kouknout, jestli nám nepadne náhodou elik na štěstí, ale to by se měli vážně velké štěstí, ale jo, tak něco nám tady padlo, tak to jsem rád. Takhle a můžeme to jít hnedka už vyzkoušet do žaláre a zkusíme dát v cirkuse vtipkára Bronka. Takže uvidíme, jak s tou zelenou palicí květákovou vlastně s květákovou palicí, jak si pochodíme, jestli dáme. Čohle, on má fakt, jo, to hlavu je květáková nějaká palice. To teda. Tak, dobře, no nic, zkusíme tady vstoupit do věže a dát posledního zízače, tuším, že česky se to řekne nějak poslední, jak ono to bylo česky, asi ho moc dobře pamatuju, tohle z toho hajzla, bo ten nás hodně trápil, ale jak on se jmenuje, poslední zíral. Poslední zíral bych tam dal, ruku do ohně bych za to nedal, ale tuším, že poslední zíral se ten týpek jmenoval. A je dole! A máme tady čpán punču. Já za nasianiach po pár důžkov punču. Končí vás zvyčajně nemočnom ložku. Já totiž umím tak jakoby trošičku, nebo trošičku více umím vlastně polsky, protože český těšín hnedka hraničí s polským češinem, takže vlastně když se snažím mluvit slovensky, tak většinou mi to přeskakuje vlastně do polštiny, když to nemá skoro nic spolu společného, ale je to tak. Takže tohle to vidím, že můžeme hodit do hajzlu, ne, nemůžeme, takže to hodíme do prdele, prostě to hodíme do hajzlu. Tak a možná, že bychom zkusili dát i králika a ježka, ale tady si nejsem tak moc jistý, ale Gilmáku pořádně se snaž a možná, že dáš aj toho zajáca jednoho. Zajec jeden. Tak, vstupy do věže, ještě tam dáme jedno, no nic. Dobře, takže tady máme už vlastně prácu, takže můžeme jít na další postavu a to je na s3.subgame.cz Skills Sechu Konova. Takže jdeme hnedka na toho, půjdeme do arény a v aréně porazíme Kuldara v cechu Rulovči. Takže jdeme tady na něj, to byl zrovna nějaký polský cech a Kuldara jsme v pohodě dali. Tak a doufám, že tak stejně dáme i Helgora Pekelného či Babu Jagu vlastně. A tady se nám vyskytá další mini speciálek, takže uděláme dvojitý mini speciálek ze Specio, jak sundává Koma Komandéra a ze Skillze, jak sundává Helgora Pekelného. Doufám, že se mnou souhlasíte a doufám, že se nám to jako takový mini vánoční speciálek bude hodit. Jinak něco aj vlastně plánujeme už s Nitusem tak pomaličku, že bychom taky nějaký ten speciálek natočili. Nebojte se, já to mám v hlavě úplně furu, jenomže teďka jak jsou ty Vánoce, víte co, musíte kupovat dárky, sehnávat to, jste trošičku ve stresu, ale hned jak začnou ty prázdniny vánoční, tak očekávajte takovou várku videí, že vám z toho buchne hlava. Normálně můžete už volat záchranku předem, protože bude fakt těch videí dost. Pokud ne, tak normálně si dám takhle dvě facky, takhle, přesně tyhle dvě facky si dám. Tak, takže Babu Jagu asi jen tak nedáme. Co myslí Baba Jaga? Nic. No. Dobře, tak teda ty dvě houbičky, ne, tak ty dvě houbičky už nebudeme žádní škrtili a ty dvě houbičky už tedy investujeme. Tak zkusíme to tedy dát do portálu z začátku, do portálu máme ještě dost. Tady bychom mohli ještě zkusit tu Babu Jagu jednou, tak a ještě máme jeden pokus, i když Babku Jagu asi nedáme, dobře. No nic, nedá se nic dělat, hospoda už tady je nachystaná a jsme na s21.subgame.cz na Forexinkových cechu Zeppelin. Takže můžeme jít tedy do arény na Enfise, který vypadá zle, který není žádného cechu, takže už je 100%, že ho dáme. Tak to ani nemusím se na to koukat a myslím si, že v podzemku bychom mohli dát slepého vráče nožů v cirkusu anebo zelenou vílu chlastilku. Nejdříve zkusíme dát slep! 6061 životů mi zbylo a dali jsme slepého vráče nožů, co? Tak to bylo hodně velký lak teďka, co se nám stal, ale gnoma Liliputa, no to už jsem si myslel, že nedáme, ale zelenou vílu chlastilku bychom tady mohli dát, tu jednu opilkyni jednu. Ten největší opilec víl, normálně tam jsou víly, když je nějaká pařba, tak ta se tam vždycky nejvíce najebe a odvezou ji vždycky, jo. OK, máme tady už aj poslední postavu na s13.sofgame.cz, ale tady nemáme žádnou hobičku, ani nejsme kompletní vlastně s jezdeckým zvířetem, ani vlastně s Elikem, takže já si myslím, že tohle 15-minutový díleček může být už u konce. Pokud se na tohle videjko líbilo, určitě zanechte like, dejte ho tam, protože mi to udělá neskutečně moc velkou radost. Pokud máte něco na srdíčku, dejte mi vědět, buď na můj Facebook nebo na můj Ask, který máte v popisku. Pokud si se mnou chcete zahrát nějakou z her nebo se chcete přihlát, nebo prostě jakoukoliv hru, kterou se mnou chcete hrát, tak odkaz máte vlastně v popisku, můžete se zaregistrovat, dát mi vědět na Facebook, udělám si na váš čas a zahrajeme si. Já se s vámi loučím, čus a mějte se fanfárově.